Ahoj, krásky, já vás moc zdravím a v nedávné době jste si psali a chválili jste mi líčení, který jsem dávala u jednoho videa, ve kterém jsem mluvila ne o líčení, ale o něčem jiném. A paradoxně je to moje nejvíc basic a nejvíc nestíhací líčení, který mám a já vám ho dneska ukážu. Za mě úplně nejjednodušší a opravdu fakt, když nestíhám, ale přesto chci mít jako pěkný stíny, tak si ho udělám. V první chvíli, nebo jakoby prvním krokem našeho líčení bude korektor, který já si dávám vlastně na oční víčka, dám si ho maliličkato a tím si vlastně fixuju i stíny. Takovýhle množství já si dám na obě víčka, prostě ťupnu, rozmažu a vlastně já si tím krásně připravím i to víčko. Je to super právě, že vám fixnou ty stíny pěkně, nerozmazávají se, prostě neslévají se a pro ty z vás, kdo máte hodně žilnatý to horní víčko, tak je to super, že to udělá úplně čistý, krásný, prostě to malířský plátno a vám tam nic neprosvítá. Prostě to líčení potom bude držet a bude hezky čistý. Použiju od Mary klasický štětec, rovnej, plochej. A namíchám si na stíny, protože to nechci ani moc zářivý, ale ani úplně matný. Takže použiju biskoty oční stín a Crystalline. Takhle si naberu vždycky od každého trošku, oklepu, abych to neměla úplně jako moc a dám si to od vnitřního koutku zhruba do poloviny toho očního víčka pohyblivého. Kdo máte spadlý víčka, vytáhněte to trošku vejš, prostě ať je to vidět. Takže já si tu první polovinu pěkně vybělím a potom očistím ten štětec takhle do ruky a vezmu jenom ten matný stín a tím matným stínem si podtrhnu obočí. Fakt úplně easy peasy. Udělám si jenom jedno oko s váma, potom udělám střih, aby to video nebylo 10minutový i s druhým okem. No a jakmile mám tohleto připraven, tak použiju nějaký takovejhle prostě kulatý štětec, ideálně s roztřepenýma těma chlupkama. A tu ten už v Mary nemáme, byl původní, ale já ho moc ráda používám, ale jakýkoliv prostě kulatý štětec. A použiju oční stín oříškovej. Klidně si tam můžete do toho namíchat i ten Dusty Rose, je to moc hezký. Ale v tamtom videu, o který jste si psali o to líčení, tak mám jenom ten oříškovej. A jedu v očním záhybu. V tom nadočnicovém oblouku jsem tam prostě stěrač. Já tomu říkám stěrač, protože je to takový nejjednodušší. Zapíchnu to do toho oblouku a jedu sem tam. Důležitý je nesjet moc dolů. Vlastně, když vy zapíchnete štětec k vnějšímu koutku a ke konci obočí, tak to je maximálka, kam jdou stíny. Sem už nejdou níž, protože si uděláte spadlý, smutný oči. Takže zase si naberu trošku toho hnědýho stínu a jedu stěrač. Prostě úplně jednoduše. Přidáváme postupně pomalu, aby jsme tam neměli hromadu očního stínu najednou a potom nevěděli, co s ním. Když se to vrství pomalu, tak i ty přechody jsou takový pozvolný, jemný. Klidně můžete i tady takhle na konci kroužkovat. Ale důležitý je, aby se ten hnědý stín nedostal úplně sem dolů a ani úplně sem nahoru, kde máme ten světlej oční stín. Jo, takže fakt jako rychlovka, rychlý líčení. No a potom použiju opět tenhle štětec, očistím si ho od té světlý a naberu si na něj oční stín tmavý, tohle je přímo espresso, taky trošku oťupkám a při řasách si sem takhle nadám tu tmavě hnědou, zase naberu, zase očistím a udělám si zobáček takhle jakoby ke konci toho obočí, jo, to nasměruju. A jakmile mám ten zobáček, tak ho nasměruju, ten zobáček, jakoby do toho nadočnicového oblouku, kde mám tu světle hnědou, tu oříškovou. Takhle je to teďka zatím flekatý, nějaký. A buď to použijete tenhle štětec čistý, že se ho vytřete do ubrousku, do ruky, anebo zase kulatý štětec a už jenom kroužkujete tam, kde je to nanesený, ta barva, nikam jinam. A prostě kroužkujete, dokud to nebude hezký, začištěný, prostě dokud nebudete spokojen, dokud tam nebudou fleky a prostě chceme tam pozvolný, krásný přechody, aby to bylo prostě hezký. No, nechceme tam žádný hnusný fleky. Takže takhle je to úplně jednoduchý. Mě slzí oko.
A bude to takový basic líčení, který je úplně ke každému oblečení, ke každé rtěnce, prostě na každou příležitost, do práce jako dělaný. Je to prostě jako jemný. Já tam mám pořád ještě takový flíček, takže se vezmu tvrdší štětec, ten, který jsem to nanášela. A tady si to trošičku rozpracuju tím tvrdším štětcem, abych tím kulatým jemným a to nedělala půl hodiny. Tak, mám to. Teďka si vezmu štětec na oční linku a vezmu si zase tu tmavou barvu, to espresso, a projedu si spodní řasy lehou lince od vnějšího koutku. Nabrala jsem jenom trošku té barvy, protože to nechci mít jakoby ostrý a nechci mít přísný pohled. A jedu tak zhruba do 2/3 těch řas od vnějšího koutku, nejedu až k vnitřnímu koutku, jo? Takhle vybarvím a teďka přijde na řadu oční linka, tuška. A použiju buď to hnědou nebo černou. Já teďka používám ráda černou a tu vyloženě si nanesu v řasách, v horních řasách. Nic ostrýho, nic tlustýho, jenom takhle si ji tam trošičku nanesu. A zase použiju tenhle štětec. Důležitý je udělat to hned, než to zaschne. A trošičku, jenom trošičku to vytáhnu ven a vy si uděláte takovou jemnou linečku. Tady to zakončím ještě. Jo, je to právě fajn tohle tu linku si dělat takhle tím zobáčkovým štětcem, že vy si uděláte krásnou jako rovnou, není kostrbatá a úplně ideálně, když to spojíte ještě s tou spodní linkou ze stínu, že to pěkně jako takhle na sebe naváže. Tak. Teď to mám na obou očích a kdo to chcete světlejší, jenom uberete trošičku ten oční stín espresso, nebo ho tam nedáte. Necháte třeba jenom tu světlou, jenom tu oříškovou a třeba linku, a nebo linku vůbec nebudete dávat. Ale prostě tohle je to líčení, který jsem si dělala předtím a o který jste mi psali, jenom je trošičku a možná trošičku přitmavený. Teďka si hodím opět moji oblíbenou kombinaci řasenek a je to Fanorama pro základ a Lash Intensity pro hustý řasy a to zrychlím. Tak, teďka mám naličený oči teda komplet už s řasenkou a dám si stejnou konturku a stejný lesk jako v původním videu. A konturka je to Pink Nude, nejsvětlejší, kterou máme. A je fajn si s ní klidně vybarvit celý rty. A ono vám to bude krásně držet. Vlastně celou dobu. Tu barvu. A nevysuší vám to rty, i přesto, že to je konturka. Že konturky jiných značek většinou jako ty rty fakt vysuší. Tak naše, i když máte pocit, že to je jako suchý, tak ono to obsahuje kyselinu hyaluronovou. A ono to ty rty krásně hydratuje, vyživuje. Takže vidíte, že já si hrubě udělám ten obrys a potom to ještě proťupkám tu barvu na celý rty. A použiju stejný lesk na rty jako v původním videu, tohle odstín Pink Ballerina. Krásný holčičí růžovej. Taková cukrová vata prostě odstín. Zbožňuju tyhle barvy. No a takhle je to hotový. A protože teďka jsem na umělém světle, studeném, na kterém to samozřejmě vypadá jinak, řekla bych, že i tvrději a výrazněji, tak vás vezmu ven a ukážu vám to ještě na denním světle. Tady jsem ještě v kanceláři na umělém světle, ale tohle je zrovna takový teplejší, takže zase to vypadá jinak. Takže nikdy nedejte úplně na to, jak to vypadá na videu třeba u někoho, protože na každém působí líčení jinak a na každém světle působí a vypadá jinak. Teď pojďme ven. No a já jsem spokojená. Je to jemný, je to rychlý, je to efektní a vlastně je to úplně jednoduchý. A kdo se to chcete naučit, tak stačí mi napsat. A vybereme vhodné přípravky právě pro vás, vyzkoušíme to spolu a já vás povedu tah za tahem každým štětcem, abyste se to naučili a vypadali jste naprosto perfektně a hlavně byli spokojení.